Milá Ester, ráno poté, co jsem byl vyplaven na břeh a vnímal jen sůl v uších, písek v ústech a mořské vlny po kotníky, jsem měl pocit, že se všechno spiklo, abych tu ztroskotal. Pamatuju si jenom vodu, kameny v útrobách a boty, které mě chtějí stáhnout do hlubin. Ostrovy na obzoru jsou zcela jistě pozůstatkem dávných časů. Jsou jen spícími obry, kteří ulehli k poslednímu spánku. Musím pevně jí uchopit zápisník, aby roztřesené prsty ještě dokázaly zachytit mé blednoucí vzpomínky. Milá Ester, řekl bych, že jsem stejně veztvarý jako tenhle oceán. Stejně mělký a bez života, jako tato zátoka. Lhostejný vrak bez lodního deníku. Moje kosti jsou skály a hráz, abych se nezřítil do propasti. Zcela bezbraný nervový systém, kde pořád dupou do Nellyho tvoje i moje boty. Přinesu ti svítilnu a nechám ji na úpatí svého pomníku. Budeš ji potřebovat do podzemních chodeb, které mě unášejí do.
Donnellyho knihu si z knihovny nikdo nevypůjčil od roku 1974. Usoudil jsem, že si její ztráty nikdo nevšimne. A tak jsem si ji strčil pod kabát a vyhnul se pohledu knihovníka. Jestliže je obsah knihy obskurní, literární styl autora si s ním nezadá. Není to text spolehlivého zpravodaje. Snad je správné, že jediným společníkem mých posledních dnů bude ukradená kniha napsaná umírajícím. Když někdo umíral nebo trpěl tak těžkou nemocí, že nezbývala ani špetka naděje, vytesali do útesu dvojici rovnoběžných čar, které odkryly vrstvu bílé křídy. Lidé je mohli spatřit z pevniny nebo z rybářských člunů a věděli, že je třeba vyslat pomoc nebo nařídit izolaci a pak čekat, až zhoubná nákaza zhyne i se svými hostiteli. Právě takový účel mají moje čáry, udržet případné zachránce v bezpečné vzdálenosti. Tato infekce není jen nemocí těla. Ti pastevci byli bohabojní lidé, v jejich vztahu však scházela láska. Donnelly říká, že měli jednu Bibli, která kolovala podle přesně určených pravidel. V roce 1776, dva roky před definitivním opuštěním ostrova, jí ukradl mnich, který je tehdy navštívil. Jestli pak přiřazovali kapitoly a verše ke kamenům, travinám a skalám propůjčovali přenesený význam, takže mohli doslova procházet Biblií a prožívat jejich protiklady. Milá Ester, cestoval jsem, setkal jsem se s Paulem. Mým Damaškem je dvojdomek na předměstí Wolverhamptonu. Pili jsme kávu u něj v kuchyni a snažili se navázat kontakt. I když věděl, že nepřicházím, abych se dočkal omluvy nebo dosáhl odvety, zůstával ochromen hrůzou okamžiku, kdy byl při plném vědomí vymrštěn kapotou svého zdemolovaného vozu. Tíhou odpovědnosti zestárnul. Stejně jako my, také on překročil hranice života a smrti. Čím dál méně dokážu rozlišit, kde přesně končí poustevník a začíná Paul a já. Jsme schumlaní do vodou nasáklé deky, nacpané do dna lodi, abychom tvořili hráz proti oceánu. Hledím vzhůru na anténu. Ta odráží tlumené pulzování mých vnitřností, kde se jistě začal tvořit další kámen. V mých snech je z ní lotová žena, která se ohlíží a v netečném klidu hledí, co se k ní blíží po dálnici.
pořád tvrdí, že nebyl opilý, ale unavený. Nedokážu to posoudit ani rozlišit. Když jsem tady přistál, byl jsem opilý a zároveň unavený. Skoro potmě jsem kráčel po stezce na útesu a utábořil se v zálivu, kde leží vrak. Až za úsvitu jsem spatřil tu chatu a rozhodl se, že se stane mým dočasným domovem. Čekal jsem, že někde na vrcholu najdu jen anténu a vysílač vodotěsně uložený. Stavba byla až nepatřičně zachovalá, jako všechny budovy v okolí. Jako by vůbec nepodléhala erozi. Milá Ester, ten úsek dálnice M5 mezi Extrém a Bristolem jsem projel už mnohokrát, ale i když mám všechna svědectví a s přesností na milimetr jsem je porovnal s mapou, to místo prostě nemohu najít. Člověk by čekal, že tam budou nějaké stopy. Je to někde mezi odbočkou na Stanford a Motorestem, ale i když ho pořád vidím ve zpětném zrcátku, pátrání je zatím bezvýsledné. Ta loď musela mít díru, jak se sem dostali noví poustevníci. Měl jsem ledvinové kameny a ty jsi mě navštívila v nemocnici. Když jsem se po operaci probíral z narkózy, vnímal jsem tě nejasně. Teď se mé kameny proměnily v ostrov a opustili mé tělo. Zatímco ty si po nárazu auta řízeného opilcem zprůsvitněla.
Že by Paul přes čelní sklo viděl tohle? Ne Lotovu ženu, která se ohlíží, ale jizvu na úbočí kopce mizící v temnotě? Začal jsem stoupat do kopce ke středu ostrova. Je to směr k vrcholu, kde se na anténu snáší večer a doticha začíná vysílat své signály. Chata se krčí, aby unikla pohledu antény. Také já se proplazím pod ostrovem jako zvíře a přiblížím se k ní ze severního pobřeží. Chata pochází z počátku 18. století. Tehdy bylo pastevectví formálně uznáno jako profese. Prvním řádným pastýřem byl muž jménem Jacobson z rodu kočovných Skandinávců. Obyvatelé pevniny ho nepokládali za muže z dobré rodiny. Přicházel sem každé léto, kdy si tu stavěl obydlí a doufal, že zbohatne a získá ženu a rodokmen. Donnelly píše, že neuspěl. Chytil nějakou nákazu od svých kos a 2 roky po dokončení stavby zemřel. Ani se nenašel nikdo, kdo by za něj do útesu vysekal bílé čáry. Když mi došly olejové lampy, nevzal jsem si baterku, ale četl jsem při svitu měsíce. Až z Donnellyho knihy vydoluju poslední útržky informací. Hodím jí z útesů a možná se vrhnu za ní. Snad bude opět vyplavena vzhůru jeskynním systémem a s příchodem deště vytryskne z pramene, aby se vrátila do poustevníkovy jeskyně. Až se probudím, možná bude zpátky na stole. Třeba to nebude poprvé, co ji hodím do moře. Své tělo věnoval lékařské fakultě a 21 dnů po smrti jej řádně otevřeli. Zpráva je obsažena v mém vydání jeho knihy. Syfilis se prohnala jeho vnitřnostmi a orgány promíchala jako vejce na talíři. Přesto ještě byly k rozeznání a dalo se provést zběžné vyšetření. Jak jsem tušil, zjistili přítomnost ledvinových kamenů. Poslední léta života musel trpět značnými bolestmi. Snad proto byl závislý na opiu. Ačkoliv je v důsledku jeho užívání jako svědek nespolehlivý, zjišťuji, že stále víc podléhám jeho vlivu. Jacobsona našli brzy na jaře. Právě začínala obleva. I když byl mrtvý skoro 7 měsíců, jeho tělo bylo zmrzlé na kost a ještě se nezačalo rozkládat. Urazil půl cesty dolů z útesu, snad hledal ztracenou kozu, nebo se v delíriu a vyčerpaný zkroutil jako dráb přímo ve svitu zimní luny. Obyvatelé pevniny si mysleli, že přivést ho domů by znamenalo neštěstí. Donnelly tvrdí, že ho odtáhli k jeskyním, aby roztál a zetlel, ale jeho svědectví není spolehlivé.
Když jsem sestupoval k jeskyním, uklouzl jsem. Asi mám zlomenou stehenní kost. Jistě se do ní dala infekce. Kůže je napjatá a zarudlá a bolest doráží ve vlnách přílivu a odlivu a přehlušuje bolest způsobovanou mými kameny. Snažil jsem se dostat k chatě, abych si odpočinul, ale pak jsem pochopil, že to může skončit jediným způsobem. Léky, které jsem našel na lodi, našly uplatnění. Udrží mě v bdělém stavu, abych mohl podniknout svůj poslední výstup. Jestli pak se Jacobson doplazil až sem, mohu ještě najít místo, kde se jeho nehty zarily do skály? Jdu skutečně krok za krokem v jeho šlépějích. Proč to nakonec vzdal a výstup nedokončil? Jiným směrem to ani nejde. Z dálnice se dá sjet jenom tady. Když jsem spěchal kolem té odbočky, viděl jsem tě čekat u silnice. V roztřesených rukách poslední drink. Thank you.
Procházím smrtelnou agonii. Infekce v mé noze je vrtná plošina, která čerpá odpornou černou hmotu z nitranných kostí. Polikám hrsti diazepamu a paracetamolu, abych zůstal při smysle. Bolest mnou protéká jako podzemní moře. Když jsem se probíral z narkózy, vzpomínám, jak mi svítili do očí, aby vyšetřili pupilární kontrakci. Bylo to jako ze dna studně hledět na oblohu zalitou měsíčním svitem. Pohybovali se tam nějací lidé, ale nepoznal jsem, jestli mezi nimi.
Seděl jsem tu a pozoroval letadla, jak do oblohy vyrývají dvojici bílých čar. Sledoval jsem je 21 minut, než změnili směr a zmizeli mi z očí. Kdybych byl Racek, přidal bych se k ním. Vystavil bych svůj mozek nedostatku kyslíku a podlehl klamným pocitům transcendence. Vytrhl bych ze své loďky dno a přeplul bych v ní proudy dálnic, až bych se znovu dostal na tento ostrov. Vracel jsem se domů s kapsou plnou ukradeného popela. Část jsem vytrousil z kabátu v autě, ale zbytek jsem pečlivě uložil do krabičky, kterou jsem dal do zásuvky u postele. Původně jsem tím nesledoval žádný záměr, ale časem se stala jakýmsi talismanem. Sedával jsem tiše. Celé hodiny jsem držel v dlani ten ubývající prášek a vnímal jeho hladkost. Jednou se všichni rozpadneme na drobná zrnka, která budou odplavena do moře. A rozptýlena. Na hrnku, ve kterém mi dal kávu, byly chemické vzorce. Ucho bylo v místech, kde ho držel, lepkavé. Stačilo prstem posunout body a vznikly by úplně nové sloučeniny. Pracoval pro jednu farmaceutickou společnost se sídlem na předměstí Wolverhamptonu. Připravoval vizi, jak s antacidním jogurtem prorazit na evropský trh. Odtud vidím svou flotilu. Shromáždil jsem všechny dopisy, které jsem ti chtěl poslat, kdybych se ještě dostal na pevninu. Ale místo toho jsem je hromadil na dně ruksaku a pak rozložil na opuštěné pláži. Poté jsem jeden po druhém vzal a složil z nich lodičky. Uložil jsem tě do jejich záhybů a potom při západu slunce jsem flotilu vyslal na moře. Rozbitou na 21 kusů jsem tě odevzdal Atlantiku a zůstal sedět, dokud se zcela nepotopila.
Zvuk trhaného kovu, výčnělky lemující okraje skal, měsíc, který vysílá signál, zaklíněn vedle tebe, tikání chladnoucího motoru a volání z velké výšky. Myšlenky se rozutekly. Na cestu jsem se vydal v papírové loďce, která nemá dno. Poletím v ní na měsíc. Byl jsem uložen podél přehybu v arše života. Ty ses teď usadila na opačné straně papíru. Vidím tvé stopy v inkoustu, který prosakuje. Až se úplně rozmočíme a vazba se rozpadne, promísíme se. Až tohle papírové letadlo opustí okraj útesu a do tmy vryje paralelní kondenzační stopy, budeme zase spolu. Škoda, že to Donnelly neprožil. Byl by pochopil, že je stejně jako já, svým vlastním útvarem. Jako se já stávám tímto ostrovem, on se stal svojí syfilidou. Stáhl se do svých bolavých synapsí nákazy. Ohnutý jako hřebík, jako záděra, jako tonoucí, pevně svírající volant. Opilý a ochromený, vyvržen za měsíčního svitu na opuštěný břeh, polámaný jako roztříštěné křídlo. Pevně se držíme unášeně vzduchem. Ty zatracené prášky proti bolesti. Blouzním, odletím. Oslepen panickým strachem, seděl Paul, jehož srdce se zastavilo na cestě do Damašku, na kraji silnice. Přikrčený jako racek, jako pitomý racek, stejně zbytečný a odsouzený k záhubě, jako syfilitický kartograf, jako umírající pastýř,
jako noha zasažená infekcí, ledvinový kámen blokující dopravu směřující do Zenfordu a Exter. Nebyl obilý Lester. Vůbec nebyl obilý. Všechny jeho cesty nevyhnutelně směřovaly k okamžiku toho nárazu. Je to proti přírodním zákonům. On tam vůbec neměl co dělat s těmi svými chemikáliemi. Vůbec se tam neměl ocitnout. Ve vzduchu zůstanou kondenzační stopy. Bílé čáry vryté do těchto skal. Milá Esther, spálil jsem svůj majetek i své knihy. Můj úmrtní list bude vepsán do všech míst tohoto ostrova. Kdo vzpomene na Jacobsna? Psal o něm Donnelly. Ale kdo byl Donnelly? Kdo si vzpomene na něj? Do tohoto prostoru jsem namaloval a vydal všechno, co jsem se od něj mohl dozvědět. Vstoupí sem někdo další, aby si připomněl, ne? Vynořím se z oceánu jako ostrov, který nemá dno. Spojím se v kamenný masiv, stanu se majákem, aby na tebe nikdy nezapomněli. Vždycky nás to sem táhlo. Jednou se vrátí Rackové a uhnízdí se v našich postech. A v našem příběhu. Pohlednu vlevo a spatřím, jak vedle mě letí Esther. Pohlednu vpravo a spatřím, jak vedle mě letí Paul. Za nimi zůstanou bílé čáry, vryté do vzduchu a směřující k pevnině, kam bude vyslána pomoc. Yeah.